No vím, ale já jdu o střechu, takže tam budu první. Na střechu? Je, no, já doletím na tu druhou spíš. No. Ne, já to. Ne, já tam budu dřív, já tam budu dřív. Já to myslel, oh my god, Golden pass, yes! Tak já nemám nic, já nemám ani gano. Tady je nemám ani Morik se jenom tady nasral. Klasicky, no. Minus 90. Kobliky. Nejlepší blok. Má jenom makeshift blok, kurva. On je v buši. Jo, on je v buši. Drop ho in. Běž, Petro. Ho. Nice, Morik zvěžere kill. Zas srdce jsem ho dal. Tu je auto. Auto. Dej. Oh. Mám hlavu. Můžu přestat utíkat. Jestli tam něco hádžu. Kam on šel zase do keře? Dostal jsem blokem, no. Zabral. Ne, on je fakt tam okay, buší. Ok, baka. Buď jsou na páčkách, nebo jsou nejlepší hráči. Ja. Oni jsou to nejlepší hráči. Dostávám hard lagy, nemám hápka. Okej, okay, no, vzal to kak. na první. Ten o mě má spas. Kámo, zastav se ty mardore. Dead, dead, on mě dead, on mě dead. Mě dá veky do boxu, ale hardcore jako. Pomáct! A do. Dostal minus 30. Do boss on jde. Ale že totální metrovanou být, totální. A jo, Morix! No tak čo mám, tak já jsem rád, že fajtím z pumpou. Jau, kámo! 130, full box. Shit on. Počkej. Pomínička. Můžeš tady fight mon grala. Ne, ale má spaz, já musím pomaly fightit jak opozdě nějak. Tady je také spaz. Nice, jsem rád Fenix, no, jsem rád. Prosím, aspoň ho zabij. Ale on je naši, nejlepší. Ne, on má jednu hapku hlavně. Jak tak to zmohl říct, vole? No tak... Ixaky, o zlatý spas, ty píčo. Výhlo, já... No, třeba. Hlava. Na srdzičku. A jo, tu chci taky, vole. 85. Čekám na ní už 8 měsíců. Tak v létě bude, ne? No, ona byla vlečena na posledy. Snad okay. Tak už jenom 2 měsíce a máš. No, let's go. Zjistím, že jsou nejlepší, kámo. Kámo, bacha, tam jsem na tý hoře, jo? Kregedan. Na tej hoře mají Luka, snipí nás. Bully jako prase. Nice. Zde mi jsou všechno, ale nevadí. Dobrý, to je bo, nechci. Já dostane, on střílí po tobě a trefí mě, tak to je full cringe, kámo. O, já jsem mohl mluvit, v boxu, pomoct! Ok, totální destroy to. Počkej, co se tam stalo? Morik se nějak není ve for... Morik se není nějak ve formě, vole. Dneska. Kama se mi, on nás spadl do boxu a jsem je vyjebal. Čia, kde jsou? Oni jsou na tom kopci. Na tom kopci, jo. Kama, ale jako no, nejde trefit, ty kokot. Prostě mě někdo volá. A já jsem boxe. Tak utipni, ne? No. Jsi raněný, hraš Fortnite. Ale já jsem nevěděl, co to je chrpeš. Jsem pozeral boxu a trajatipci nás začali z hory sprayovat. Dostal jsem luk. Jeru. Oh my god. Já jsem daleko. To jsou totální Včka, jako no. Je, Villa Farina. Kamo, musíme dát jednomu hlavu. To ale nejde. Ne, já mám bully, já mám bully. Minus 60. O, on dostal triple spray dozad. O, jo. Já mám jako... Já jdu pro high, pojď chili Fenix, já jdu pro high, já mám high. Pojď nahoru. O! Jdu to podkopat. Para. Aha. Já budu in. Do jen. Najdu. To jsou další tejpci. Dobrý, mám high. Wow, tak to stáhni. Oni, já mám 150 matra, musím někoho zabít na refresh. 90. On spadne dolů, ten žebrach. Co dělá ten týpek? Já jsem kokot. Dobrý, jeden dead, jo? Sto. Čo, já se healu. Oh my god, já dostanu triple. Oh my god, kámo. Utíkej.
Dead, vole. Nice chill. Vyběží další. Do. Utíkej, už jsem. Let's get. Yes. Okay, nice. To je hrozně jednoduchý ta hra, kam jsem toho uvědomil. To je plánované všechno. Jedno jsem noklo, ono byl zadal. Kurva. Jako by to napadlo po asi, no. Oh. Fuj ty vole, tohle bylo nějaká moc... moc close. Nedal můj finish. Jako snažím se to podkopat a držet tohle na milion věce. To musí být kvůli víc nahoře. Já běžím nahoru jako bojovní. Běže bejtě. Já vracím se. Kamarádně za chvilku to spadne, ale já. On je, oni jsou furt nahoře, oh my god. Ne, fajtě, nenápadně. Já ti řeknu, ty začneš dropovat. That's a white! Fuck the white! Ah. I'm fucking cranking, I don't even care. Dolů, Fenixe, musíš dolů. Jo, to jsi mi řekl včas, vole. Žiju! Let's go, ještě mám finish. Halo. Tady, ono to prý bere FPS, tak já si dal pryč. Jo, bere, no. Čum na to. Děkuji, kapsi. Jako jestli nemáš kam nestedy, tak tam je gesken, tam je gesken, tady. Oh, to je hitnul ty vole, Magor. Je tam! Wow, oh, bomba. Kamo, oni nejsou dobří, ale. Yeah. Mám zeď, minus 100, Sparkplug, minus 100. Kamo, oni jsou actually docela decent. A nechápu, proč takhle hrajou, kamo. Sparkplug je crack, ja? Čekaj, dostal full box. Dobrý čelo. Jež to nejlepší ti divci. A jo, oni jsou decent, já nevím, proč kempí, vole. Máš big ass, ne, že? Ne, už ne. Další tým. Pojď fightit ty. No, crackly znova, kámo. Ty pičo. Tady další tým. Oh my god, kámo. Kámo, oni jsou decent, ti padná mála, legit jako. Já vím. To co dělá? Osoje sapi dva, střílej! Já mám crack, vole. Jau! Ty crack, vole, kámo. Já mu nechám 15. Prostě zrovna v tu dobu, kámo, přesám střílet. Hlava, 3, 2, 1. Tři, dva, jedna. Ho, nevidím, kámo, ani. 8-5. Kámo, teď ti dýpci kam mě tak serou, kámo, proč hrál World Cup, kámo. A ti pod nama prostě jsou dobří, já nevím, co dělají, kurva, jako. Nevím. Chyba si byla blusí, já nevím. Já tam najdu lodí, kámo, na něčem. Někdo toho do zóny, ne? Na tady jiný trio. Čuš, oh, čip, jedu. Já jsem dostříhal, kurva. Počkej, chill. Kamo, ale vole, to je extrém. Jo, to je jako halus. A počkej, ale v tom baraku ještě jsou tejpci, ne? Těhle borci mají jiný skvěl. Já už nemám mini, ani. Já mám jedno, Jeden. No, mě to. Na, kámo, já tady mám 50 FPS. Dabliky! Dabliky máš jen. Pomoc! Jo. 3. Čuli, já mu jen. Nejdu, on to má valečinu, on to zastavuje. Já nemám shieldy, čuli. Já máš sás také. Nejdu nahoře. 100? Jdu. Já nemám žádný shieldy, kámo, žádný. Fuck off, kámo, nuly. Ježiš, já je nesnáším. Já je ráně nesnáším. Co jsem mu dal? Jaký insane shot. Jako mám 0 shieldů u sebe, by the way. Já mám 2 miny. Tady pošla tady. Podívej, co měl za loot, kámo. Kaš? Tady máš jenom miny. Respektí Mori, čeho kresi ty idiota. Mám. A jo, máme zónu. Let's go. Já mám 0 shieldů. 0 shieldů, Mitro, 0 shieldů mám. Já mám jedno mini. Na. Adem, jak víte, mám pole 800 FPS, nevadí, ale. Prosím, buba, klasika, oh! Teď. Oh. Zaskrpšel mi. Mám 30 čípů. Já, 29. Na levo, hlava, jo? 3, 2, 3, 3, 3, 3, 2, 3, 2,
dva, jedna. Dobrá, dobrá. O, okej, on supportuje. Ne! Raketa! On to grifuje, okej, okay, go, full double key. Okay. Full double key. Co těba? Bullshit, bullshit! Není! Jo, jo je! Ty jo. Pomoc, full box jsem dostal! Trevisko! Tak, bullet! Já ho jsem nic dostal, prosím. Tam byli, ne? Nebo nebyli? Nebyli? Nebo jsem na všechny vzal možná. Oh shit, hold, hold, hold! Crack! Počkej, já potřebuji to. A jo, hold, hold, hold! Na servit, fight! Kam mám 10 FPS, co to je? Nevím kam, ale mají tam lawyer. Jdem tam, double key, tam jsou naše boxy. Ne, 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 chill, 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 chill. Tam jsou naše boxy, čum, dejte malo teď. Majdo! GG Alka, ne. Přidal, přidal, přidal matro, máme matro, máme matro. Přidal mi ten skár, přidal mi ten skár. Počkej, big, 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 tam je, dozadu, dozadu, dozadu. Paráš, paráš. Dávám biga, dávám biga buga. Dám biga buga. To je kamo duo a solo. Tam jsem prolu, tam jsem prolu. Alkan? Ta vole, kamo, Fenixe, čili máme zónu, pojď nahoru. A jo, a jo, já jdu na killy, jo. No tady je týpek! Tady to duo! No way, okej. Okay. Oh fuck, oh fuck. Já leave you solo a jdem si tomu tady ty kedy. Počkej za mnou. Běž jak nějaký double care. Ty vole, jo, tak to je hard cringe. Já dropnu dolů. Se na high. Jsem já dropnu dolů, dropni dolů, dropni dolů, dropni dolů. Ne, oh, oh, krekla, oh, oh. Krekla, spark, plak, krek. To jsou ti z toho baráku, to jsou ti z toho baráku. Já budu mít call jak Kanada, kámo. Oh. Krekla, znova kamo, jeho. Oh. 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 Kamo. 200. Wait. 200. Oh my god. Okay, insane. Insane win. Insane win. Duo win. Kámo, já jsem třeba, že ani to, že jsme hrát.